ty prsty. 28 stojí. Krásný byly jenom víny, ty zuby byly takový dost slabý, jo? Všude je pozdě otevřeno, nikde nám nechtěli pivo. Chtěl mákům do zahrady na pivo. Až od 5. Aha. Jo, To jsem nevěděla. až od 5. V zahradě, ale v zahradě. Víš, na venku, jak... No ty jdeš na houby nebo kam? Kam jdeš to takto? Na houby. Když jdeš na hřbitov, nejdeš na houby. Na houby chodí jak potom. Tady to tak jdeme na hřbitově. Vezmi si jenom hřbitov a potom nechej. Kytku, snup tychl a hotovo. Dobrý, Počkej. No, teď jsem zvědavá, jak tam babičku dáte. Dozadu si dej. Tak babi, pojď. Opatrně se tam dám, ať se můžeš dívat. Tak jo. Ty jdeš jak na svatbu. Je tam Lenko zamknutá nějak, aby nevypadla? Jo. Tam je celý barák, vzadu. Chcete sednout ven a vrčí vám to, jak on spí, tamhle něco udělala, on teď jak tam lítají ty oblovačky, jak je to ještě horší. No. To máte, jak když něco furt do něčeho vynkávíte a ono, takhle když třeba projdete, tak je to chvilinka, ale když to máte slyšet No to celé jo. Já se teďka jdu to nějak cestičko, ale tam třeba má 2 cestičky. Ale budeme tady. Ježiš, Vejlenko, tady. Počkej. Tu stranu. Podívej. Taky stranu. Určitě lavičky, že by oni je dali pryč. Furt si tady tu trávu. To se opláchne, víš? Mhm. Oni jeli pryč, že? A bydlí pořád v Zaluží? Nech klidně. Babičko, a bydlí ještě pořád v Zaluží? Já ti Ne, kde bydlí Jarka? na Farvapce. Jo? S tím dědou pořád tam bydlí? Jo. Nejenom teďko, co sledla. No. Sledl. Říkám to dobře. Sledla. Nerozhodla?
Jo, Ona je tady v sam. té kantonce od tetě. Jo, v Karzonce. Jo, no, kartonce. Jo, no. To je legrace. Tak jak se jmenuje ten malý od Jarky? Ten malý 5 let. Jenda. Jan. A ten druhý, ten větší. Pepík. Pepík, no. Mhm. To je šep, to je rošťák. Jo? Jo, To je pěkný. To Tohle je je rošťák, krásný. ale- No jo, no toho znám, no. To ne. Už už tam vyrostl za tu dobu, byl maličký. No jo, toho jsem znala, no. Tak, Papi, já vím, jak na. no jo, to byl ještě malý. no, No. jak kadil kolem sebe, no. To už byly 2 roky. No, hlavně ty zvuky, jo. Tak ukaž mi to, Já jak se vím, to jak se bude. to má tady. Jo? Jo, Tak jak se počkej, já to? potřebuji motýl a motýl na barvu modrou, jo? No. Tak mi dám tu. Šablonu tu mám na stránce. Mhm. No. Tak. No, takže počkej. tam Počkej, stavím. no a řekni mi, jak se do toho kouká. Takhle, jo. Tak to má být. Ne.